Ty kurvo. Ne. Je v tunelu! Jo, promiň, tak není. Hra! Je tunel! Tunel je jejich strana! Kam? Tady do nového. Jo. Je pořád tunel! Je tunel! Tunel! Granát! Peťo, u tebe! Granát! Pičo, to nech, to je bonc! U plenty je bonc! Ready? Je tam, že? Je tam. Je tam vlevo. Můžeš jít, víš. Dobrý, tě hodím granát, svítám. Moment, pracuju na tom bonc. Granát! Pojď. Bonci na chodbě máme dobré. Nevím, tunel, nevím. Kdy to rovně, asi už. Myslím, že jo. Dobré to vypadá. Jsme u nich. Nahoře. Úplně nahoře? Nahoře. Oka. Lukáš je u dveří! U plenty je jeden, u dveří! Dobré! Buď tu! Tome! Schody, kolové schody! Dobře. Ještě tam jeden běhá nahoře, určitě.
protlačíme to ze štítem tam. Jeden tu hlídejte. Petr ještě žije? Jo, Tom, hlídej to tu, zbytek jde za mnou nahoru. Pojďte, pojďte. Peťo, jeden je nahoře. Pojď, pa. Ty pičo, pozor! Ve dveřách je, ve dveřách. Je tady, uprostřed. Peťo. Co? Granát. Asi. Ty pičo! U tunelu je bouc! Mám! Mám! Mrtvý, mrtvý.